IIHF Ice Hockey World Championship bronze medals goes to Team Czechia. Po 10 letech bronzové medaile pro český národní tým. Michal Jordán zahajuje tu řadu. Podílel se na gólu Davida Pastrňáka na 5-3 skvělým pasem, tedy vlastně u vítězné branky. Ne, Tomáši, na hodnocení bude času spousta i po mistrovství od různých lidí zleva zprava, to nechme teďka bejt, já prostě řeknu jenom jednu věc. Já jsem strašně rád za kluky, že vyhráli, protože vím, co jakoby úsilí to obnáší všechno ta sezóna, dnes a denně podstupovat tu dřinu a že chcete prostě nějakou tu odměnu na závěr, když si ji dosáhnete, jaký to je. To je to, co z mýho osobního hlediska, jenom když tady sedím 30 metrů nad těma chlapama, tak prostě mám fajn pocit sám pro sebe, že si uhráli ten bronzový zápas a odjedou domů jako medailisti. Před Karlem Vejmelkou dostal medaili Tomáš Kundrátek. To je sezóna. Obhajoba titulu v extralize s Cincem a teď tedy i bronzová medaile z mistrovství světa. Jan Ščotka, Michal Špaček měl tedy zajímavé vytížení v dnešním zápase, šel na to poslední buly v úplném závěru utkání. Jiří Smejkal, skvělý zápas. Důležitý gól na 2-3, potom akce v oslabení, kterou dokonal šestou českou trefou David Kempf. No a David Pastrňák, 3 góly ve třetí třetině, 7 gólů na turnaji. Jiří Černo, který ukončil ten dlouhý půst při hře 5-5, trefou v 16. minutě úvodní třetiny. David Jiříček, který skóroval v úvodním zápase proti Velké Británii, ale zápasy play-off už sledoval pouze z tribuny. David Krejčí a Roman Červenka na závěr. Jediní dva hráči, kteří už věděli, jaké to je získat medaily. A finští fanoušci teď bouřlivě aplaudují Kari Jalonenovi, který se může pochlubit tím, že má medaily s dvěma různými reprezentacemi. 6 let po stříbru v Rusku s Finskem, tentokrát na domácí půdě, pokud je tedy o zemi jeho rodiště, s českou reprezentací. A teď ještě si potřese rukou se všemi členy amerického realizačního týmu. Roman Červenka, jeho nejlepší turnaj v kariéře. Po 9. startuje na mistrovství světa. Skvělých 16 bodů, dej chvě na obětí s Petrem Nedvědem, generálním manažerem českého národního týmu. A asistenti Davea Quinna, Jeff Lešil a Don Granátou. Kolik hráčů v tomhle týmu zažívalo většinou to, že poslední víkend už sledovali pouze v televizi. To znamená z lety 2016 až 2018 vypadnutí hned v prvním zápase play-off, ať už to byl Radim Šimek. Další hráči. Michal Kemplý, který zažil také šampionáty v Rusku a o rok později v Paříži. Prvé podruhé, tedy český tým za posledních 7 let přešel přes tu bránu čtvrtfinále. Zatímco v Bratislavě před 3 lety drtivá střelecká převaha na výhru proti Rusku nestačila, tady ten obrat jak ve střelecké aktivitě, tak hlavně v efektivitě koncovky vedl ve třetí třetině k bronzovému úspěchu. Obrovská satisfakce i pro našeho kapitána o takovém turnaji, který zažil a také zásadně přispěl k tomu obratu v posledním zápase. 17 bodů asistencí na poslední gól zápasu Davida Pastrňáka. Se tedy ještě o jeden bodík dostal před výkon, který jsme tolikrát připomínali, Jakuba Voráčka z Bratislavy 2019.
No a pokud pomineme tu zlatou éru z přelomu tisíciletí, tak toho roku 2009, kdy debutoval na světovém šampionátu, je to právě Roman Červenka, který je, pokud jde o medaile, nejúspěšnějším českým hokejistou. A teď radost s celým týmem, něco, na co jsme čekali 10 let. A znovu se to stalo na šampionátu ve Finsku. Martin Erat připomínal, nehrál zápas o bronz před 10 lety v Helsinkách. Tehdy ovšem většinu turné český tým odehrál ještě ve Stockholmu a až na závěrečný víkend se přesunul do Finska. Česká národní hymna na počest bronzového týmu. Byl to zajímavý turnaj, mimo jiné tím, že se do akce dostali všichni tři čeští gólmani. Lukáš dostal celý turnaj, rozjel většinu zápasů, odchytal Karel Vejmelka a v závěru byl v akci Marek Langhammer. Co třeba Davidu Krejčímu nevyšlo na letošních olympijských hrách v Pekingu. Si napravuje tady. Po 10 letech zase má bronzovou medaili ze světového šampionátu. Tohle je obvykle ta nejpříjemnější vzpomínka na tu týmovou práci, pokud se potom člen kádru může podívat na momentku s medailemi po celém turnaji. A hlavně ten pocit, kdy z vás všechno spadne, celá ta sezóna, to ta koncentrace na výkon, mentální, psychická, fyzická, to je úplně jedno, jaká v podstatě ta desetiměsíční dřina, kterou podstoupíte od prvního stoupnutí na led v té sezóně, tak končí takhle, tak ty momenty, které můžou přijít opravdu jenom jednou za kariéru. Je to šestý bronz pro samostatnou českou reprezentaci. A sedmý úspěšný duel o třetí místo v systému play-off, včetně tedy toho posledního československého v roce 1992 v Praze. No a my už teď budeme čekat jenom na to, jak dopadne samozřejmě souboj o zlato a také zda Roman Červenka zůstane nejproduktivnějším hokejistou tohoto světového šampionátu. Po zápase si připočetl další dva body, má jich 17, čtyřbodový náskok před dvojicí finalistů, Kanaďany Pierrem Likem Duboisem a Drakem Bathersonem. Přesně 3 a čtvrt hodiny začne poslední 64. duel tohoto světového šampionátu, finále mezi domácím Finskem a Kanadou.
My vám s Petrem Hubáčkem děkujeme moc za pozornost a Petře, tobě děkuji za velmi příjemnou, jako vždy, spolupráci na tomto mistrovství světa. Tomáši, tobě taky a těm lidem, co si otevřeli pivo, tak opatrně zítra středo práce. Díky za pozornost.